Začínají první únorové kobeřické minuty a já vás vítám u jejich sledování. Konec ledna byl spojený s pololetními prázdniny a s předáváním vysvědčení. To své první si převzali 30. ledna také prvňáčci z naší základní školy. Cestička do školy, cestičko do školy, sice s tou krutou, tašku mám plnou knih a hlavu dutou. Od tašky do hlavy je to jen kousínek, nastrč mi před nohu kouzelný kamínek. Zaklopnu moudrosti, z knih letí do hlavy a půjdu vesele, skončí mé obavy. Ve čtvrtek 30. ledna byli pozváni rodiče všech prvňáčků do učeben prvních tříd, aby se podívali, jak vypadá jejich vyučování a jak pracují v kolektivu. Děti přednesly básničky, zaspívali písničky, které se během prvního pololetí naučili. Prvňáčci po první polovině školního roku předvedli, jak umí počítat, psát a jak se naučili číst. Žáci prvních tříd předvedli také svou aktivitu v hodinách, za kterou je pochválil také třídní paní učitelky. Protože je zimní období, vyrobili děti pro své rodiče sněhuláky s vlastoručním věnováním. Ukázkové třídnické hodině došlo na očekávané předávání vysvědčení. Prvňáčci dostali z rukou paní učitelky výpis za první pololetí ve škole a malou pozornost ve formě dortíku. Poté se odebrali společně se svými rodiči domů, kde se pochlubili svým vysvědčením také zbytku rodiny a strávili s nimi slavnostní zbytek dne. V pondělí 27. ledna dorazili do knihovny nejmenší děti se svými maminkami na oblíbené hravé dopoledne. Opět i v novém roce jsme se sešli s maminkami a dětmi v knihovně na pravidelné akci Hravé dopoledne, které je určené pro děti, které ještě nenavštěvují mateřskou školku.
Pro děti byly opět připraveny Montessiho aktivity, kdy děti tentokrát přesypávaly a přenášely různé předměty. V tomto případě fazole, čočku a ořechy za účelem se soustředit a postupně rozvíjet trpělivost a vytrvalost. Jeden po druhém odnášel ořechy pro zvířátka, která byla umístěna na konci místnosti. Po krátké pauze na malé občerstvení děti společně skládaly dřevěné vlakové nádraží a letiště. Všechny se s chutí zapojili a jeden druhému pomáhali. Během hravého dopoledne se děti také učili navzájem si půjčovat hračky a leporela. Maminky si mohly v klidu popovídat nebo si vybrat z nabídky knih a časopisů. Během února se děti a jejich maminky mohou opět setkat v knihovně s novými nápady a kamarády. Ve čtvrtek 6. února proběhla v areálu kolem kostela za pomoci speciální techniky likvidace napadených dřevin, u kterých hrozilo následné nebezpečí vzniku úrazu. Některé z těchto dřevin zasahovaly také do drátu elektrického vedení. Tímto kobeřické minuty končí a já vám za celý kolektiv, který tento pořad pro vás připravuje, děkuji za pozornost a těším se na shledanou příště.